Zdravíčko, šviháci. Dneska jsme si tady pozvali našeho kamaráda Honzu Musila, kondičního trenéra, aby nám pomohl vysvětlit naši novou věc. A tu novou věc vysvětlím jenom, pokud Tomáš uhodne, z které ruky. Lakrosový míček. Tak fajn. Lakros? Jdeme hrát lakros? Nebo k čemu to je tady tenhle míček? K čemu to slouží? Určitě lakros nejdeme hrát, jenom tady ten míček využijeme jako tréninkovou masážní pomůcku, k čemu teda slouží pro lidi, co cvičí nebo dělají cokoliv fyzického. A jak už jsem řekl, jelikož to je masážní míček, tak se hodí před tréninkem do nějaké rozcvičovací rutiny nebo na uvolňování svalů. OK, a kdybych já měl teda masážní válec, tak co mám používat radši? Mám používat radši masážní válec nebo tady masážní míček? Jaký je v tom rozdíl? Jo, takže masážní válec je určitě perfektní start jakoby do toho světa fasciálního uvolnění, což je v podstatě odborně řečeno uvolňování svalů nebo masáž svalů, a lakrosový míček je takový druhý level spíš, nebo taková nástavba pro ten válec. Za mě každý sportovec nebo kdokoliv cvičí nebo to myslí vážně, tak by měl mít obojí. Tím, že jakoby ten míček nezabere ani moc místa, myslím si, že to není velká investice, tak je prostě skvělou volbou. OK, Honzo, my skáčeme přes švihadlo, tak co bys konkrétně nám doporučil s masážním míčkem? S tímto lakrosovým míčkem jsem si připravil sadu cvičení, kterou bych určitě doporučil každému švihákovi provádět celou. Nejsem zastáncem toho zaměřovat se pouze na specifickou oblast, jelikož často to místo, které bolí, nebo ta oblast, která bolí, nemusí být zdrojem toho problému. Takže si dneska ukážeme základní a ty nejlepší cvičení nebo uvolňovačky právě s tím míčkem na celé tělo. Super. Cvičení masáž číslo 1. Ploska nohy, extrémně důležitá, obsahuje mnoho nervových zakončení, je důležitá pro celkové zdraví nohy a všeho, co jde nahoru. Může způsobovat opravdu mnoho problémů, proto je dobré se na ní zaměřovat. Teďko Tom sedí, ukážeme si body, na které se chceme zaměřit přesněji. Jsou 3, pata, pod palcem, malíková hrana. Pata, pod palcem, malíková hrana. Teďko, level číslo 1, Tom sedí. Dá si lakrosový míček na jeden z bodů a bude takhle oscilovat okolo něho. Pokud ta masáž není dostatečně hluboká, nebo ji nemusíte cítit, tak level číslo 2 bude ve stoje. Čili Tom se postaví. On se postaví. Jo, to je jako, pro mě to je o dost lepší, jako silnější a když to cítíme, takhle to je super, no, úplně. Obecně ten princip masáže je o tom, jakou váhu nebo jaký tlak aplikujeme na to dané místo. Tady očividně Tomáš používá váhu svého těla versus když seděl, tak používá daleko menší váhu. Cokoliv vám vyhovuje, můžete to takhle dělat. Masáž, cvičení číslo 2, jsme na zemi. Budeme pracovat na tkáních okolo kotníku. Opět 3 body, vnitřní strana okolo paty. Tom opět může aplikovat různé tlaky, může víc přitlačit rukou nebo méně. Potom se přemístí na oblast achillovy šlachy. A i níže. A mám to dělat přímo i na ní nebo jako? I na ní, i okolo ní. Jo, i přes achillovou šlachu, i na vnější struktury. A potom bod číslo 3, tom se přemístí na vnější stranu kotníku. Super. Tak, přecházíme na přední stranu holeně, kde se nachází svaly a struktury, které dokážou opravdu bolet. Jsou namáhány, přetíženy často skákáním i jinými aktivitami každodenního života. Budeme masírovat vnitřní i vnější stranu. Je to pořádně... Tak, Tomáš tady bude se snažit. Tomáš pojede od zhora až dolů. Opravdu, aby celý ten region té vnitřní strany promasíroval. Samozřejmě tam, kde to bude cítit, jakoby, že je hodně stuhlé nebo ho to hodně bolí, stráví trošku víc času a bude kroužit.
Pojďme se teď podívat, jak vypadá masáž vnější strany té holeně, kde Tom si umístí míček na zem. Půjde do pozice jakoby na čtyřech. Ano, a začne masírovat celou vnitřní stranu. Opět je to od zhora až dolů. Aplikuje tolik tlaku, kolik potřebuje. To znamená, že dává tolik váhy, kolik potřebuje. Opět, jestli najde nějaké stuhlé místo, nebo místo, které hodně bolí, stráví tam více času krouživými pohyby. Super. Půjdeme se teď zaměřit na zadní část lýtka, nebo na lýtko, kde samozřejmě Tom teď momentálně roluje spodní část, nebo celou část toho lýtka. Na co je možná více účinnější roller, protože s tím míčkem se tam nemůžeme takhle lehce dostat. Samozřejmě pokud nemáte roller, můžete použít míček. Pojďme si ukázat teď takovej uvolnění nebo masáž jakoby vlastně vrchních úponů lýtka, na které často lidi zapomínají, které se nachází někde tady, pod kolenem přesně, a dělají se jednoduše. Tom si vezme míček, dá si ho na vnitřní stranu a teď si sám chytne nohu a vlastně přitlačí si míček mezi tím lýtkem a zadní části stehna a prodýchá si tady tu masáž. Tak, teď pracujeme na vnitřní straně, stejně tak. Vnitřní strana, vnější strana, úplně to samé. Tom přemístí akorát míček na vnější stranu, pod koleno a opět masíruje úpon. Tady to bolí. No, tady ty úpony, vlastně, které jsou přesně pod kolenem, často můžou bolet. Je dobré je určitě uvolňovat. Posouváme se opět výše na úpony stehenního svalu, které se nachází přímo nad kolenem, nad češkou. Takže máme tři body. Vnitřní strana, strana uprostřed nebo bod uprostřed a vnější strana. Tak, Tom opět umístí míček na střed, lehne si na něho a sám svojí váhou masíruje, provádí masáž. Tady je opravdu důležité jenom oscilovat dookola. No, pokud máte partnera, tak ten může přitlačit. A opět, Tom se bude věnovat, že... Tomu se bude věnovat všem třem bodům. Vnitřní, vnější strana a prostředek. Pojďme si posvítit na hamstring. Takže hamstring, zadní stehno, v sedě, nejlépe na nějaké židli nebo na takovém boxu, pokud máte v gymu nebo doma. A teďko Tom bude hledat po celé délce tuhle body, kde ho to bolí. Jakmile jeden najde, bude opět kolem něho oscilovat a ještě bude propínat koleno do plné extenze, nahoru, dolů. Důležité dýchat. Nezapomeň zhluboka dýchat, nádech, výdech. To je ono. Ta masáž nebyla dostatečně hluboká, Tom si opět sám může regulovat svojí rukou tu intenzitu. Teď se vrhneme na masáž zadku, který může často bolet, svaly jsou zatuhlé, přepracované, nejsou dostatečně vystrčované, cokoliv. Tom si dá tady na stranu lakrosový míček, dá na ten lakrosový míček trošku váhy a bude opět oscilovat. Hledá opět spoušťové body nebo nějaké stuhlé místa. A pokud to místo najde, tak tam zůstane, bude opět kroužit a bude moct ještě nohou jít trošku do vnitřní a vnější rotace. No, natahujeme, otvíráme. Takže přesouváme se na vrchní část těla. Tom leží tady na břichu. Budeme pracovat teď na tricepsu, konkrétně jeho úponu u loktu. A přesně tady. Tom umístí míček a půjde jenom nádech a s výdechem do extenze loktí. Tohle je opravdu často přetěžovaný sval, nebo i ten úpon, i ze skákání, i z dalších jiných aktivit, a může opravdu hodně bolet. Takže doporučuji klidně tady strávit třeba 2 minuty, nebo udělat 15 až 30 tady těch extenzí s hlubokým výdechem. Udělá to velký rozdíl. Super. Jdeme dál. Přesouváme se na přední část hrudníku nebo ramene, oblast, která určitě bude hodně bolet. Teď, Tome, ty si umístíš lakrosový míček zhruba tady, poblíž ramene a prsního svalu. Tak, opět chceme najít stůle místo trošku a teď budeme dělat takové sněhové andělíčky, takže Tom půjde rukou
vedle sebe, dostane se kam může, může jít zpátky zase, složí ruku nad bedra, tohle opravdu hodně bolí, pokud vás to nebude bolet, můžete ještě víc přesunout váhu těla do míčku a jít zpátky, takže tady si užijete hodně srandy. To bylo dobré. Z přední části ramene se přesouváme na zadní část ramene, konkrétně do tohohle místa, kde se upíná opravdu hodně svalů a bude to bolet. Takže Tom si teď lehne na záda, umístí míček přesně do místa, kde jsme si ukazovali, dá ruku vedle sebe a teď v rameni bude provádět jenom vnější a vnitřní rotaci. Tady tohle opravdu opět bude určitě nepříjemné pro většinu z vás. Pokud to není moc hluboké, nebo ten stretch úplně, nebo tu masáž necítíte, můžete opět trošku víc se nakulit nebo přemístit svoji váhu do lakrosového míčku. Opět tady doporučuju třeba 30x tam a zpátky, hluboké nádechy, hluboké výdechy, Tom klidně nemusí tak pospíchat, může i zpomalit. Další masáž nebo bod na zadní části, konkrétně vrchní poloviny těla, bude tady hodně blízko pod paží, Tom umístí míček, přemístí trošku váhu a opět osciluje nahoru dolů. Může jít i trošku trupem víc dopředu nebo trošku víc dozadu a zkoušet. Jo? Opravdu je to hodně o tom zkoušet a hledat to místo, které nejvíc bolí. Nezapomeň dýchat. Díky tomu. Další nepříjemné místo na zádech, trapezový sval, konkrétně jeho vrchní část, kdy Tom si umístí míček někde tady mezi páteř a lopatku a lehne si na něho. Tak, super Tome. Teďkom dáš ruku podélně vedle sebe a půjdeš s ní jenom do pozice nad hlavou a zpátky. Opět zase dýcháme tam a zpátky. Pojďme teď na oblast krku a lícní kosti. Takže přední část krku, Tom umístí míček tady pod lícní kost a začne aplikovat zpovolna tlak. Může klidně zatlačit a trošku s míčkem kroutit zleva doprava a přitom kývat hlavou ven a dovnitř, do strany a zpátky. Tak. Masáž lícní kosti nebo struktur a svalů, které se tam nachází. Tak, zadní část, Tom začne ve středu a bude pohybovat míčkem zleva doprava směrem k uchu. Pokud jste se dodívali až sem do konce, tak jsme vás chtěli upozornit, že pokud máte nějaký seriózní problém, tak byste se měli pobavit se svým fyzioterapeutem nebo doktorem, protože tenhle míček je sice skvělý, ale není všemocný a není úplně na všechno. Děkujeme vám za zhlédnutí videa, jestli chcete, tak můžete kliknout níže na odebírat náš kanál a mějte se šviháci.